Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 13. dílu ze hry Tomb Raider Anniversary. Minule jsme to tady dokončili, musíme tady dolů, ale musíme pak správně. Já jsem se totiž na konci minulého dílu splet a šel jsem blbou, prostě jsem blbě odbočil nebo cokoliv a procházel jsem vlastně to, co jsme procházeli v minulých dvou dílech, respektive v tom předminulém. A já jsem se rozhodl, že tu část vystřihnu, že to prostě teďkon udělám správně. To znamená, že tady jsme ještě minule vylezli, jo? Jo, ale tady já jsem šel špatně, protože jsem šel zpátky tady nahoru. No, tamhle nahoru jsem šel. Jo, tamhle doprava nahoru a to prostě procházíte to, co jsme už prošli minule, předminule. My musíme tudy. Aby jsme se vrátili k tomu obelisku, co máme za zbraň, já si vezmu radši něco silnějšího, kdyby tam na mě nějaký bubák čekal. My musíme tudy, já jsem to procházel na konci zbytečně a ono stačí se vrátit tudy, jelikož máme už všechny čtyři hračky, který musíme zasadit do toho obelisku. Ježiš, zase... Aspoň, že nemáš brnění, ty šmejde. Tak jo, tamhle ty vrata nás čekají dneska. Já už jsem to mohl minule dokončit. Jak no? Já už to mohl minule dokončit a ne, já jsem si to stížil. Tak. No vidíte, dvě minutky a měl bych to hotový. A já jsem tam bloudil dalších pět minut, nebo jak dlouho. Tak jdeme. Následně nás čeká svatyně potomka. Takže tady bude ten poslední kus. Ty nebudeš to? Teď to vyšlo, ale nevystřelila. Pojď mi. Nepůjdeš? Tak půjdu já. Tohle... Podvod! Šmejde. Ty jo, 8 velkých lékáren, tak bych je taky mohl použít občas. Dobře. Příště. Tak. Jdem si zase hrát tady. Tady potřebuji, aby na sebe koukali dva s domečkama. Aha, pozor. Ono se mi to točí spolu. Tady musí být dva s kýblema. Kyblikama, takže ty musíš jít sem. Akorát. Tady ten se mi točí s tím, tenhle se, ty se točí všechny. Jak to dopadne? To byla doba.
Já tady s tím blbnu 20 minut. Doufám, že jsem hromadu vystřih. Jo, asi jsem vystřih i nějaký keci, ale... To je prostě... Tahle ta hádanka... Byla docela hustá, no. Nějak mi to úplně nešlo do kebule si to srovnat. Tak. Ne! Dobře. Tady byl žebřík, tak jenom na něj. Jsme dál. Skvělý, co teď? Dobře, tady to bude asi hustý. To jsem nečekal. Fajn, už bych odsaď rád vypadl. Pojďte na mě někdo. Skvělý. Tak paráda, tamhle máme nějakou páku, tady máme páku, ale tady asi nedoskočím. Tady se dá jít dolů, tamhle se dá jít nahoru, no. Zajímavý, ale tady taky nedoskočím. Takže, kudy? Tady dole budou potvory určitě. Tady v hlavě nic není, v mý taky ne. Takže dolů. Co? Počítám s problémama. Náboje znamenají, že ty problémy někde budou. Potřebujeme dva klíče. Já to tady musím doprolíst, protože mi neříkej. Slyším myšáky, anebo je to pejry. Nevidím ani jedno. Myšák. Dobrý, tady nahoře nic není. Tak to tak necháme. Půjdeme tamhle tudy nahoru asi, no. Co nám zbývá? Tak třeba doprava. Třeba doprava. Tady je skok, ale ten asi nedáme. To spíš bude cesta zpátky. Nahoru, prosím tě. Mastí nahoru. Tak, co jsme to dokázali? Kam jsme se to dostali? Tady nahoru, akorát. A? Co dál? Tamhle nevyskočím, tamhle, tady, hele. Počkej, tady jsem přišel, co blbnu. Ale tamhle na druhou stranu asi, nahoru. By to chtělo jít. Dobře, tak tohle nebylo úplně to, co jsem chtěl, asi. Jo, počkej, já tady vylezu normálně. Tak to pak jo. Náboje plný do broxny, to se hodí. Jo, takhle. To je jenom secret a nic dál. Já musím tamhle nahoru. Aha, jo, už to vidím. Já už to vidím, prosím, tady na tom sloupu. Tak nevadí, ten vejlet pro tu lékárničku byl ale dobrý. Skákat, prosím, holka, skákat. Když
Ještě by tady po mně něco mohlo jít a já budu úplně happy. Až na to, že ne. A já jsem o něčem mluvil, že jo? To je potvoro. Tady zrovna. Au. Říkám tady zrovna a ona mě sejme dolů, potvora. Já jsem věděl, že to přilítne, ale... Oni věděli, proč ty náboje do Broxny. Tohle nebude na Broxnu, ale... To bude na Deagly. Ještě by to chtělo Uzinu, no, ale tak... Taky bude, ale bůh ví kdy. Tady se to dá zkrátit, víš? Dělej. Dobrý, oni těm Deaglem moc nevydrží naštěstí. Pecka. Houpačka, no, skvělý, kudy kam? Tamhle? Tam chci? Ne. Tady chci, ne. Ty, už jsem se lehl, že se... A hele! Zrovna o nich mluvím. No jo. No jo. Jo, pozor, to byl jenom secret, takže to celý můžu skákat znova. Ježiši Kriste, kudy dolů? Prosím, kudy dolů? Přes rameno, nebo přes co? Nějako, jak dolů, abych se nezabil? Jo, takže teď to musím ještě sejmout znova, děkuju. Ty Uziny chci? No. Jestli se mám znova zabít, tak to chci zkusit aspoň se zhoupnout zpátky. Holka, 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 co to prosím tě děláš? Dobrý. Až budu nahoře, dneska to bude samej střih, tyjo. Tak potvoro, hele. Pojď mi blíž. Nazdar. Tak, a jak odsaď teďko? Dokážu to tam doháknout? No, aspoň že tak. No, děkuju. Skvělý. To by byla jedna půlka. Snad se to uloží. Někde tady. Výborně. Já jdu rovnou sem se podívat. Tak tohle jsem nečekal. A bacha, ona se ještě vysunuje. Co pak tady máme hezkýho? No? Šene, šene, co to je? Zjistíme. Světlo. Je mi to jasný. Musíme dolů a musíme ty...
obelisky. Jo, a pak to celý budu muset vylíst. Fajn, takže co teď? Teď? Zatím nic asi, co? Tamhle je secret, já tohle to ale... Já budu muset dolů prostě. Já to nevytáhnu. Takže... Normálně skočíme dolů. To je nic není pod vodou, co by se mi mohlo hodit. Jdeme líst nahoru. Jo, ale musíme si vybrat něco, kde není rozbitej. Rozbitej kraj. Jo, takhle. Mhm. Jo, tak to by mohlo jít docela v pohodě. Tak, teďkon. Co to bylo, holka? Teď tam stačilo se chytnout tý římsy a bylo to. A nevadí, já ti to odpouštím. No to zkusíme jinak. No se netrefíš. Tak počkej, jinak. Ne ta římsa vlevo, ale ta římsa vpravo. A tam nepřeskočím, takže. Půjdeme tady na druhou. A to samý tady vlevo. A svezeme se dolů, kde by se to mělo zamknout. Pecka. Jo, teď tohle už můžu použít, jo. Použít k čemu teďkon? Já potřebuju, tamhle to je rozbitý dole, to znamená, že tam nevylezu. Ale tamhle, není tady něco? Přemýšlím kudy kam. Tamhle, já na tu římsu tam nedoskočím furt. Moment, tohle teďkon funguje jako... Nefunguje. Já myslel, že bych se o to mohl chytit. Tady to taky nejde. No dobře. Znamená, že se musíme zase dostat nahoru. Já myslel, že by to fungovalo jako ten stojan. Mě neříkej. Tady nahoře nic není. Ale holka, klid, nemusíme padat sra. Tady naproti nedoskočím, ničeho se nechytnu. Kde je cesta dál? Když skočím tamhle a co, k čemu mi to bude? Abych šel doprava. Tamhle ta plošinka, k čemu mi to bude? Tady není nic, kde bych se mohl... Počkej mu možná. Bych se tamhle... no... Ne, ona se nechytí totiž ani. Jde mi o to. To by možná šlo i z téhle strany teda. Když bych se chytil o ten...
jestli já to chytnu. Nechytnu. To nefunguje jako houpačka totiž. Takže tady bude problém někde jinde. Já ho musím najít. Já ten problém musím najít, jinak tady skejsnu. Tady na to můžu taky vyskočit, ale je mi to k prdu a tamhle nahoru, když vyskočím, tak se akorát dostanu zpátky sem. To funguje jenom k tomu. Já stejně vejš nevylezu. Já potřebuji k tomu světlu potom. Já potřebuji na druhou stranu. Nějak. Já potřebuji prostě tamhle na tom. Ale problém je, že já ho nevidím, ten problém. O co se tady můžu chytit? Tamhle já to... Jo, tak... Počkej! Aha! A proč ty se nechytíš? Já už jsem na to přišel. Já jsem... Vyveze mě to nahoru, nebo ne mě to nevyveze nahoru? Já to budu muset odpřáhnout, aby mě to vyvezlo nahoru. Což já z téhle strany ale neudělám. Já, když to tady vytáhnu nahoru, jenže ona to nepřeskočí zpátky. Ona to zpátky nepřeskočí. Mně stačí jedno poslat nahoru zase. Ale tak, abych... Tady ten hrot, ta špička mi připadá jako, že by na to šlo skočit, jako tamhle to dole. Ale ono nejde, ona se tam neudrží. Tak, to není dobrý. A tady já prostě... Abych tohle stihnul... No, ona se chytí, takže... Nenže teď se nechytí, to je v háji. A není zaručený, že mě to fakt vyveze, protože já, mojí váhou to jde dolů, ne? Proč by to šlo zase nahoru? Počkej, tady je něco špatně. Tohle se určitě musí nějak využít. Já to musím vyvést nahoru. Tak. Pojď. Dělej. Ne, ona to prostě tou váhou půjde dolů. Já to nestihnu, abych šel... Podle mě, já to, když bych stihnul ten vršek, Počkej. Já mám možná nápad, třeba to tak fakt bude. Počkej, takhle. Nechytej se za tohle. Ne, ona se netrefí na tuhle špičku prostě, to nejde. Kdyby to fungovalo, tohle ta špička, jo, kdyby fungovala jako tohle. Jo, jenže tam je malá ploška, takže to nefunguje. Takže mi neříkej, že já musím stihnout.
tam vyskákat. Tady vpravo nahoru. To nejde. No, možná jde. Musí to jít asi. Nevidím jiný řešení. Takže, jinak. Já. Támhle to musím vypojit. Potom skočit z tohohle na támhle to a z toho vyskočit nahoru a pak hned doleva. Dělej doleva. Ne, to nejde. Pojď. Takhle to jde. Dobrý. Dobře, takže teď tam zamkneme tohle a jakmile zamkneme ten pravej zpátky, tak já už to přeskáču. Dobrý, tak tohle už by mělo být schůdný. Tak. Jo, teď to dole musím znova zvednout. Tak, tohle už... Tak, tohle se zamkne a už to můžu nechat zamčený, si myslím. Tady to jde dál. Tak, a já, počkej, já tady to můžu skočit. Ne, ona to sklouzne, to je nána. Ne, počkej, já to furt totiž nepřeskočím tam doleva. Jako nahoru tady. Dobrý, já budu muset udělat to samý na druhé straně. Jenže to nepůjde. Protože, ale to nepotřebuju už, ne? Já to tady už přeskočím. Tam nepotřebuju jít. No. Když skočím do prostředka té tyče, abych byl na správném místě, tak mě to tam vyhodí a bude to. To se povede už. Tak pojď. No, kdybych chtěla, tak to skočí odsaď, že jo? Tak, já potřebuju... No hele! Jak to hezky holka umí. Pak tam vlezem znova a tamhle už je žebřík. Teď se potřebujeme dostat už jenom nahoru. Jo, jo. Musíme zpátky k té páce. Tak. To by bylo. Tamhle je secret, ale k němu asi nepotřebuju. Tady potřebuju prostě. Tak. A pojď. Už to krásně vylezeš. No jsme tam, ne? Jop, krásně po schodech, dej mi checkpoint. Jo, a já můžu zase dolů. A můžeme to vzít s kratkou, nebo to žádnou brát radši nebudu.
Zkrátka není úplně dobrý nápad. Na dolů. Tak. Tak jsem to klidně zkrátka mohl vzít. Nebyl jsem dost rychlej na skoku. A dostal jsem se do vody. Tak pojď. Doufám, že to nepálí. Mělo by a jdem si pro. Jdem zkusit uzinu. Jdem zkusit uzinu. Já nevidím. Toť vše. Tak, egyptský klíč. Pecka, můžeme zpátky nudy, než jsme přišli. Tak, co teď? Dostaneme se zpátky k té svinze. Asi tak takhle. Zase koník. Tak. Co to vyšlo? Vylezeme si na druhou stranu. A... super, uložilo se to. A když přilezem k druhým dveřím, tak tam bude dobrý asi. Dobré to místo na ukončení dnešního dílu. Hele, tady to ještě ale bude problém. Já potřebuju tamhle se dostat, ale jak prosím, počkej, ano. Připravit uzinu. Myslím, že nás budou čekat další pánové, lítací potvory. Jo, tudy ne, jo, tak počkej. Tady to budeme muset asi až tudy. Vylíst. To víš, že tady škvíra. A hele, tady. To nedosk... jo, doskočí, máš kliku, holka. Co si myslíš? Dělej, zaměř tu druhou. Skvělý. Jsme sice bez nábojů, ale to nevadí. Tak, vyšlo to a to je hlavní. A to je hlavní! Ještě radši až ke zdi, nebudu tady teďkon blbnout. Vysunuli se mi schody a zároveň i cesta dál. A cestu dál si necháme na příští díl. Dneska budu, ten začátek asi mám, jste viděli, zrychlenej, možná ustřiženej. Nevím, co s tím provedu,
ale mě dochází dnes čas na natáčení. Tím pádem já vám díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.